Pan Odvárka je tady, to je ale dobře. No. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Zdeněk Godla. Zdeněk Godla, herec, dneska velmi oblíbený a známý ze seriálu Most. Ale vy jste hrál už předtím, že? Ano, ano. Tahle ta role v Mostu, to byl kolikátý váš film nebo seriál, nebo role teda? Ježíš. No, odhadem. Jsi čtvrtá nebo pátá. Čtvrtá nebo pátá. No, ale tak tohle je teď velký úspěch, že jo, s Mostem. Ano, určitě jo, no, tenhle... Most má veliký ohlas. Velký ohlas. A tak ono je to taky zvláštní, protože někde jsem četl, že vy musíte vysvětlovat kolegům, že to je sranda některým, jo? To tak ale no, je ze srandou vždycky. Od těch našich to musím vysvětlovat. Vašim se to líbí, no? Přijďte, od vašich myslíte koho teďko? Romy. Romu, a vy nesmíte říkat si, kam to jsem někde četl, že jste to řekl, a to se nesmí. Proto se teď opravuju, že? Vy to nemůžete, ale já nevím, já to můžu, nevíte? Vy můžete. Já můžu a vy ne? Já ne. Ne, to ne. Ale vy jste to řekl, oni vám vysvětlili vlastně ta Romea, nebo jak se to jmenuje, ta vaše organizace, že to není dobrý, že jo? No, vysvětlili mi, že jestli jsem... Já jsem se tam prostě na Facebooku omluvil, že jsem se tak daleko do naší historie nedostal, takže... Že jste to použil z nevědomosti. Že jsem to tak použil z nevědomosti, ale že se mi to jako líp snáší, než to Rom, no. Takže jako celý život mi říkali Cigán, takže jsem si na to zvykl a teď si mám zvykat zase na to Rom, takže... No, taky by si vám dalo říkat Zdeňku. Taky. A vy byste mě mohl korektně říkat Bělochu Honzo. Taky. No ne, ale tak já myslím, že tohle je nejlepší, co jste mohl udělat, nebo nejen vy, ale celý ten produkt a i ty lidi, co to dělali, a i ty, co tam hrajou, vlastně v tom dobrým slova smyslu pro všechny ty problémy, které tady máme s romskou menšinou. Ano. Jako, vy jste si zažil svoje trošku, že jo, takový dobrodružství na začátku. Ano, ano. No, měl jste takovou nehodu, že jste byl zavřený nějakou dobu, že jo? Na to jsem čekal, až vytáhnete. Tak vy jste myslel, že to tady vynecháme, jako? No, nemyslel. No, a tak vy jste měl nějakou nehodu s kamarádama nebo něco, samozřejmě, ale... No, ale tak od té doby žijete řádně a spořádaně, ne? Ano, určitě jo, držím se venku 20 let, takže... No tak, no tak to je krásný. Už bych se tam nevrátil, pane Kraus. No. Ne, a tak podívejte, tak on se byl mladý taky tenkrát. Byl jsem, no, bylo mi 18 roku. 18 let, no. Tak to člověk má právo na to být trošku blbější, pokud teda nesmí... Mladická nerozvážnost, to tomu říká. Mladická nerozvážnost, nesmí to být ale jaksi hrdelní zločin. Ne, to ne. To ne. No a jak na to koukají vaši kamarádi a kolegové, že jste takovýhle herec dneska? No, určitě mi fandějí, no. Jo? Jsou rádi. No nezávidějí vám, nebo... Nezávidějí. Ne. Máš celý Chomutov mě podporuje v tomhletom, takže... Vy mluvíte jak politik, čověče. Hele, ale tady se vám dal, teda není v tom alkohol, ten my tady nemáme, jo? To mi líto. Byste měl chuť si dát. Já vím, že někdy to pro chlapy není k pití, když tam není alkohol, a zase jsou v tom vitamíny. No, ale vy byste teď... schovaný, jo? Co? Proto to máte schovaný. No. No to není před váma, to je schovaný pořád. Jste takový podezíravej, ne? Co? Ne, tak já to chápu, že jo? To je zvyk už takový. No zvyk, no, já to chápu, tak vy jste si zažil svoje komplikace určitě. A určitě, jo. Že jo? A ve škole třeba, nebo tak? Ve škole ne, tam jsem byl spíš takový lepší darebák, než... Ne, ale myslím, kde na vás útočili, protože jste Rom, nebo že jste s tím měl určitě nějakou špatnou zkušenost a zejména v Chomutově to asi nemuselo být tak jednoduchý, že jo? No, není to tam ještě furt jednoduchý, a pořád ale... ještě ne, no. No a rodina je z toho vedle taky, ne? Jo, určitě manželka mě přišla podpořit. Jo. Takže tak určitě, jo. No tak ona vás podporovala i předtím. No, předtím taky, no. Ona mě celou dobu živí, takže... Ona vás živí celou dobu? A co vy děláte doma, když ona vás živí? Já jsem takový ten domácí kutil, víte co, takže když nemám práci, tak buď to doma něco opravu, nebo něco vyrobím, nebo něco postavím, pak to zase zbourám. A vy jste tenhle manuální, jako vydat manuálně něco? Manuálně určitě. Jo. To já vůbec ne. Ne. No ale, no a když něco děláte, tak co třeba děláte?
Teda jsem... teďko hrajete, to je jasný, já myslel jsem předtím. No, dělal jsem u zedníků, zednický práce, jo. Jo, takže jádra bytový a takovýhle to. Nebo okrasný zahrady, to dělám rád. Jo, takže... okrasný zahrady. No jako, že ji realizujete, ale ty návrhy dělá někdo... Někdo jiný, samozřejmě. Někdo jiný, no. Samozřejmě. No tak co vy si myslíte teďko s tím mostem to je? Úspěch to by mohlo pomoct ve všech těch problémech, nebo aspoň zmírnit ty problémy, co tu někdy vznikají? No to jsem si taky myslel, no, že to zmírní, ale spíš jako z vaší strany to je perfektní. Jako... Přijďte, z naše strany je která? To je ta bílá. To je ta bílá. A z naší strany je to spíš takový, nemyslím jako u nás Chomutově, ale třeba někde jinde, tady ti hlavouni, že jo, naši, tak jim se to třeba nelíbí, že jsem se zaprodal a takový to. Jo, takhle, že jste se zaprodal. Komentáře to poslouchám, že jo. Já vím, ale to by vám říkali, jak si, i kdyby tam nebyl tenhle ten problém, jak si, bych řekl, etnický, protože to se říká, když někdo dělá jak si slávu nebo se stane známým, tak mu ty druhý říkají, to si se zaprodal a je to blbý a jenom nám to dělá tady problémy. A... No, že si tam nechám jakoby urážet a tady to, že tam jsou taky ty urážky proti nám tohle. A já jsem si právě řekl, že když jsem do toho filmu vstoupil, tak jsem si řekl, že prostě půjdu a ukážu našim Romům, že, nebo i vašim, že se prostě ne... ne, Romům, vašim, můžete ale... říct všem teda. Všem, tak. Všem, že prostě, že se neumíme jenom za všechno urážet. Že? No, ale to máte svatou pravdu. A druhá věc je, urážka v komedii, jako takový, není urážka. Není. Tak, no, přesně to, tak. Jako když tohle s někdo myslí, tak je to trošku chudák, víte. No, tak to je chudák, protože to jsou právě oni, to jsou chudáci. No. A to nesmíte brát vážně, to je tak vždycky, všude a zejména s komedií bývá tenhle problém, že někdo řekne, že komedii ano, ale slušnou, zdvořilou, bez urážek a vyjmenuje všechno, co je potřeba k tomu, aby komedie vůbec mohla vzniknout a pak, že by se mu to líbilo. To bych nebral na to, jako větší význam bych tomu nedával. No ale tak oni vám teď nabídnou určitě další role, že jo? No už jsem jednu dostal, takže od Petra Václava. No. A tak co, rozmýšlíte si to, nebo jak to... Ne, u Petra se nedá rozmýšlet nic. Nedá? Takže, ne? Byste jsem mu i vděčný, takže on mě do tady toho všeho dostal, takže... S ním jste začínal kdysi? S ním jsem začínal. A, takže... a jak on vás našel? No, u mě našel Chomutově, nevím, tam byl casting. No, v Chomutově, jo. Ale jako přijel do Chomutova, vy jste stál na čáře tam někde? Ne. Jsem já tady, jo. No jasně, no, přišel Chomutov a tam byl casting. Casting, no a vy jste se přihlásil na casting. Ne, já jsem tam šel odevzdat lopaty. Takže on dělal casting, vy jste tam vracel lopaty od úpravy zahrady nebo něčeho? No ne, já jsem sbíral bordel na náměstí. Na náměstí. A tím jste se tam dostal v době, kdy dělali casting. Ano. A někdo od nich, nebo on vám řekl, pojď sem? Nebo pojďte sem? Ne, on si mě všimnul, takže si mě zavolal. Nebo přišel ke mně takhle, přišel ke mně a řekl, že tu moji postavu pěknou dají to, že schání jako do filmu. Že schání něco takového pěkného, tak. Jako jste vy. No. No a vy jste teda byl ochotnej jít udělat nějakou zkoušku nebo něco? No samozřejmě, jste... udělali jsme nějaký pár, asi dva nebo tři žánry, jakoby. Dva, tři žánry? No, tak jako zkoušel mě z komedie, zkoušel mě z vážného, tak taky ty. A řekl, že prostě mám tam nějaký, asi nějaký potenciál k tomu, takže... No máte potenciál, máte obrovský. Takže mě vzal. No a on vám teda už tam řekl, že vás obsadí? No, řekl mi to tam. Řekl. No a jaký to byl ten první filmovací den? To je přece peklo, filmování. Filmovací den? No filmování jako takový, když jste to poprvé viděl, no, tak jak to na vás... To peklo, pro mě to bylo úplně úžasné, protože to bylo poprvé v životě, když jsem to viděl. Jo. Kamery tady to, že jo, tak tam svítí do očí, dají nějaký ten... No ale že se pořád čeká, že jo? No to by nevadilo, jo. To vám nevadilo? To bylo úplně nový, pro mě to bylo úplně nový, že jo? Že jste to pozoroval, jak se to dělá a jak to vlastně postupuje. No a pak mi to zašlo na nervy, protože to šlo třeba dvakrát, třikrát, že jo? No, aha, no. Tak říkám, to je tak. A pak mi to vysvětlili, že se to dělá víckrát, protože když se jde do střihny, tak bys to... Ano, aby se vybralo, vybrat, no, no, no. Tak říkám, aha, tak pak jsem to pochopil, tak se mi to líbí teda, no, tak je to perfektní. Zpíváte určitě dobře? Zpívat? No. No to nevím, jestli zpívám dobře. Si neumím představit, že byste nespíval dobře. No, já nejsem zpěvák. A jak to víte, byste někde zpíval? No, nevím, jestli jsem někde. Jako doma, myslíte, no. Jo, tak to asi zaspívám, že jo, doma.
No ne, ale že to byste měl jako další devizu, kdybyste ještě zpíval. Jo. Tak herec, který ještě zpívá, byste mohl hrát i v muzikálech a všechno. No, to by musel být romský muzikály. Jak jste na to přišel? Protože já zpívám jenom romský. A to byste se naučil, ne? Jo, tak asi jo. No. Jak jste na tom s tancem? Dobře. Dobře? Dobře. Čili to máme z krku, tanec máte? Ano. Člověče, vy jste všestranně vybavený pro muzika. No? No vidíte, ani jsem to nevěděl. No, ale tak ono je to trochu jiný. Zas v divadle to bude trochu jiný než to filmování. Ale třeba vám taky něco nabídnou. Zkusil byste to? Určitě bych to zkusil. Jo? Nebojím se ničeho. A vy se fakt ničeho nebojíte? Nebojím. Ničeho? Manželky. Manželky, jo? Proč? Ne. Tak ono, Bůh ví, co s váma má za život, no, taky, že jo? Co? Máte nějaký nedostatky? No, určitě, jako každý chlap, ne? Jo, já ne. No, jo. Ale jestli máte, vy vypadáte, že máte nějaký takový. Co třeba myslíte, že takový máš trošku slabost? No. Malinko. Trošku. Jsem slabý? Ne slabý, ale takový nedostatek máš. Jako. Nedostatek můj. No, takový malej, v tom soužití s manželkou, myslím. Jo. No, že ji nikdy nenechám odpočinout asi. Že ji nenecháte nikdy odpočinout? A to vás tak rozesmálo, jak to? Myslíte, že ona musí se starat o tu domácnost víc než vy, jako? Ne, to myslím, jako... To má manželský povinnost, jak víš, jo. Čili vy jste kutil a pak manželský povinnosti, jako... Tomu patří, jako... Tomu... To patří, jo, to se zahrnul do toho... Jo, to, do těch, v tom do toho, kutilství, jako. Do toho kutilství. No, a do hospody někdy jdete? No, tak snad jdete, ne? No, jdu do hospody a... Ale teď už jako moc ne, protože tam je to už u nás zakázaný. Jo. No, tam nesmí Romové, že jo, takže... Nebo teda nesmí Romové, musíte mít klubovou kartu. Aha. Takže jako... Tam se nedá normálně. Jedině do města až, že jo. Až na sídlišti, takže to je daleko do města, takže autem se mi tam nechce, protože když si dám pivo, tak bych jenom policajti a se budou řidičák. No takhle, oni vám ho neseberou, když nepojedete tím autem zpátky. No samozřejmě, no. No a to byste musel pěšky zpátky, no, no a to nemá jen cenu na tak krátkou chvíli domů, tak byste přespal v hospodě a je zlé, že? No jo, jo. No, ale tak to je trošku blbý, ne? No já si kupuju domů pivo, takže jako já nejsem člověk, který by naštěvoval zase jak tak. No ale jinak ona to taková sranda tam není v Chomutově, bejt Rom, co? Není to sranda, no. A pořád se to tam nedaří, nebo je to lepší trošku? Nedaří se to tam, je tam málo práce, takže se tam nedaří, no. No a je to trošku lepší nebo horší než... Je to lepší, než to bývávalo, ale... Není to pořád dobrý. Pořád je to utažený, jakoby, no. A utažený myslíte co? No tím, že prostě vás neberou tak jako... Rovnoceně? Tak, no. Jo. Jak se to projevuje například? No, já jsem třeba dám příklad, jo? No. Je 10 hodin dopoledne, přijdu na parkovišti autem, trošku nahlas mám rádio, že jo? Je dopoledne, tak co? Tak jsem zastavil. No a ženská už na mě volá policajti. Vypněte to, nebo se vrátí do Chánova. Jo, takhle. Říkám paní, říkám, já to vypnu, já jsem tady přijel. To je hnusný, no. A nebo vyleze ven a tam nějaký malý dítě brečí, tak ona jde a prostě ho zmrzká, dám mu na prdel tohleto, že řve, že ona chce spát, já jsem 7 hodin, jo. Takže jako já nevím co. Hmm. No jo, no tak to není jednoduchý a druhá... Mně se to nelíbí, protože nějaká cizí ženská si přece nemůže dovolit a přijít a dát na zadek vašemu dítěti, ne, protože brečí. Ne, to nemůže. To dítě za to nemůže, když mu je 4 roky, že? No, ne, to ne, to o tom není pochyb. Já mu přece nemůžu říct třeba, nebo ta paní, či to bylo to dítě, zavří hubu. No. Takhle, říct mu to můžete, ale ono asi neposlechne, že? Takhle, no. Navíc, no. Jasně. Ne, tak ale já se na to ptám, protože člověk o tom nemá představu a čte o tom teda. A ona nikdy... to paní dává přímo najevo, jako ona říká, do... vám to přijde a řekne vám to třeba do očí. Je jedno, kdo tam je, třeba tam stáli policajti, protože ona je zavolala a ty policajti mi řekne, ale my to musíme řešit, musíme se... Když nás zavolala. Když nás zavolala, no, že jo. Musí, no. Tahle ta paní volá, prostě tady žije dlouho a ta volá pořád, třeba denně dvakrát, takže taky jí moc nemusí tyhle ty policajti, že jo. Ale co mají dělat? Ale ona vám to řekne přímo do očí, třeba před ním a vás nenávidím, seberte se, běžte do Chánova, proč tam nežijete, protože tam nevytvoříte to svoje ghetto a nežijete tam. Jo.
A to je špatně, ne? Tohle si to je velmi dovolit. Špatně. A co ona dělá? No, já nevím, co dělá ta paní. Já si myslím, že je doma v 7. patře a je furt u okna a poslouchá, nebo já nevím, co dělá. No, ale si také dobře slyší ze 7. patra, tak jako... Tak si to vemte, jsem vám to říkal, jsem přijel na parkoviště. A ona je u vás baráku přímo? Ne, vedle. Vedle. No, tak je dobrý, že tady o ní mluvíme, aspoň vidí, že dobře. Se o ní bavíme. A vás zdravím, paní rasistice. No, příště ukáž... Příště ukážeme fotky a videa. Ano. Že jo? Doufám, že se na to dívá. No, kdyby náhodou ne, sousedí řeknou. No, jasně. No a když vám teď budou nabízet další role, tak teď už nebudete dělat ani zkoušky, že jo? Teď už si budete rozhodovat sám. No, jako já nepočítám, jako já nejsem závislý, jako že by byl úplně vyložený na tom, že vím, že budu furt točit. To, furt hrát. To, já na tom nejsem závislý. Já jsem nohama na zemi, takže... Jo. No, ale... Práce, tady to doma, že jo, tohle soužití, takže... Vy soužití považujete taky za takovou námahu vlastně? No, taky. Člověk se nadře, že jo? No, někdy jo, máte pravdu, no. Jako no. Člověk je někdy tak vyčerpaný no. ze soužití, že na práci to... už nemá energii. No, tak. Ono to poznáte, že váš mám Anželka ráda, no. proto to, kolik máte dětí. To nevím, já mám s touhle poslední jedno. No, tak vás měla jednou ráda. No. Tak já půjdu domů z depresí, s dobrou náladou. Já mám tři, takže třikrát mě měla ráda. Takže... A to je takovej nějaký váš průměr, takový... Průměr. Průměr, jo. Já mám bratráka, který má 8 dětí, takže ten to je na tom líp. Jo. No líp. To měla 8krát ráda. Tak. Je to teda zvláštní, protože jak jsi na to přišel, na tyhle počty? Já? No. Víte, že ani nevím, já jsem si řekl, no, podle toho, kolik má člověk dětí, kolikrát ta manželka umožnila, tak to tolikrát ho měla ráda. A vy myslíte, že pokaždý, když to umožnila, že mají dítě? Určitě. To si jenom myslíte. To možná v komu to je u vás. Tady jsou lidi, co se mají nepřetržitě rádi a nic. Jako to je, u nás je to taky tak, že jo. Jo. Ne, tak proto jsem si říkal, že máte takový brutální počty. Teda, kolikrát ho měla ráda, tolik mají dětí. No. A to znamená, ty bezdětní se nesnášejí, nebo co? No, vždycky se nechají, ale vím proč. Protože oni řekne tenhle ten manžel, nebo tahle ta manželka. Ale dneska se běž holkama pobavit, běž na diskotéku, já polidám tady a budu doma. Jak to víte tohle? No, tak podle zkušenosti, že? Počkejte, většinou toho, že dovolíte manželce, aby si šla tam, no. aby si tamhle s kamarádkama tam, no. proč tam jako jdou, proč jdou na diskotéku? Holky. No. No to nevím. A určitě tam nejdou tancovat, že jo? No tak a počkejte, vy myslíte, že tancují jenom, to je takový zastírací manévr? To je zastírací manévr, samozřejmě. Protože tam se tam jdou mít rádi s někým. No jasně. Potkal, a víte, že já blbec jsem několikrát taky jenom tancoval. Co jenom tančil a šel jsem domů, čověč. Jak blbec, to je špatný, no. Jak je pobavený. To vás pobavený. Je špatný, no. A vy myslíte, že holky tam chodí, dělají, že chtějí tančit, ale... Jasný. Jo. A vy pustíte teda, nebo u vás... Já ne. Ne, jo. Ne, na mě to nemůže zkoušet. Už jste takové žádlivé? Jako? Ne, to ne, já si dělám legraci. Určitě, ne, jako, ale moje manželka nemá potřebu chodit někam sama. Ona mi to řekla sama. Jo. Ona mi to sama řekla, že... A když jsem jí posledně dával pouta, tak říkala, že je ráda. Jo. Jasně. Jo. Že vlastně jí to se mnou baví takhle, tak no. je to dobrý potom. Tak to je v pořádku, že vy jste to, že jo? No, byste taky to, že jo? Tak... No nic, já myslím, že my se ještě uvidíme a třeba se uvidíme jako kolegové. Moc by mě to těšilo. Mě taky. Zdeněk Godlák!